Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějaký zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na sračky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve. Aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili. Aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům. Aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. Já, to vůbec není špatný nápad. Hey there, Pinkie Pie. Zabiju tě, zmrde! Had some place to be and couldn't slow down and say hello. You know how it goes. Jseš synem smrti, Kripla! Yeah. So, why don't you come with me over... Jedeš jak s hnojem! Pinkie Pie?